Dámy a pánové, naším dalším hostem je Olga Bušková. Paní Olga Bušková je specialistka na vytváření harmonického prostoru a feng shui, nebo jak se to jmenuje. Je to feng shui? Je to feng shui. Feng shui? Feng shui. Já jsem vám přinesla taky dárek, jestli můžu. No můžete, já všechny dárky přijímám. Super, a já jsem vám přinesla dva dárky. Aha. Protože si myslím, že lví podíl má i tato sedačka a nikdo jí dárek nepřinese. No, ty sedačce ne. Přesně, a všichni hosti se k ní točí zády. Aha. Takže blíží se Valentín, já jsem jim přinesla lásku. Jenom teda nevím, jestli se nedostaneme do řečí, protože vám dávám lásku z ruky do ruky. To nedostaneme, ne, lásky není nikdy. Super, no, super. Tak to je krásný, tak děkuju. A pak jsem vám ještě přinesla knížku. Domov jako talíř. Mm-hmm. To už je asi v souvislosti s tím harmonií. Jo, tady jsou návody, jak si udělat tu domácnost. To jsem s váma chtěl probrat právě. Já mám pocit, že tam máme něco blbě. No tak se na to podíváme. No, ono to má dopad i jaksi potom na tu atmosféru doma, ne? Má to dopad. A vy to máte doma dobrý? My to máme super. Vy, to je kdo? Já a moji tři muži. Dva mi říkají mami. Tak dobrý. Já jsem si lék, jestli nejste volnomyšlenkářka. No tak to jo, tak dobrý. A u vás harmonie, pohoda, dobrý? No super, já jsem 21 let daná. No tak to neznamená, že to není 21 let hrůzy, že jo, ale... Takhle, pan manžel taky spokojený. Pan manžel je úplně nadšenej. Jo, řekl by to taky, jo. Mluvíme tady za něj trošku, no ale to nevadí. A prosím vás, tak takový základ, já bych se rád vyhnul hrubým chybám. A trošku jsem se na to díval, když jsem si četl o vás, že jste na to specialistka, vy říkáte, že důležitý už je vchod, to my máme výborně, máme dveře. Super, a co? Dveře, máme moc hezkou předsíň. A co máte před dveřma? No, máme chodbu. A máte rohošku? No, asi jo, a nevím. Tak ta je důležitá. Proč? Protože na rohu... Asi jo, tam. Jo, asi. A my se nezouváme. Vy se nezouváte? Ne. To, že nás to štve. Dobře, tak ale na té rohožce si očistíte, co nechcete přinést domů. Tak takhle, no, tak když je pěkně, jak se nečistíme, že jo. Když je hnusně, tak si sundáme boty, jako když je nějaká obleva nebo tak, ale já to nesnáším, to zoubání. Někdy pak, když bolej nohy, tak se přes... Nejhorší, když se musí zoubat návštěva. Jo. To feng shui jako vyžaduje? Nevím, jestli feng shui to vyžaduje. Feng shui, jako... No ne, tak návštěva se zuje a bomblíte někdy, že jo, jako... Řeknete, tak si to asi vezmi, ale... Tak třeba nechcete mít doma bačkůrky, že jo, tak chodíte s botama, to je super. No, mně se to zdá dobrý, takový civilizovaný. No. To je v pořádku, je to váš domov. No, ale tak někdy, když mě bolej nohy už jako kopítka, jsem u toho, tak si je přezuju do pohodlných, jako. Ale od návštěv to vůbec už nevyžadujeme. No ale tak dobrý, tak to máme vchod, máme, já myslím, že tam máme rohošku. Jo, a máte tam zvonek? Máme zvonek. A funkční? Máme, no. A máte ho nadepsaný? Máme, no. A co na něm máte napsaný? To vypadá, že vy jste od fízlů, nebo co? Jste chtěl řešit vchod, tak ho ne, ale ten vchod máme dobré, jako. Dobře. Trefíme se, rádi super. Tam tudy jdeme, to. Přijeme nahoru, tam je předsíň. My si necháváme svítit předsíni. To děláte velmi dobře. Protože Ivanka a Jáchym si neradí vracejí do tmy. Já bych zhasnul, protože já platím ty účty, ale to je... Já zase říkám... Že když přijde ten účet, tak mám tmu před očima, ale to nevadí, to nevadí. No a pak to máme jako všechno dobrý, krásný, ale chtěl jsem se zeptat třeba ložnice. To prý je jedna z nejdůležitějších místností, to si myslím taky. A teďko, jak to tam má být? Máme postel jednu? Ložnice by měla mít všech 5 P. Dobře. Tak co to je, postel? To je postel. No, pyžamo, jo.
No, přemýšlím, co je od P ještě. A nějaký píčoviny, ne? Postel. No. Pak byste té ložnici měl dát správný příběh. Příběh? Mm-hmm. Jo, tam má být příběh. Ano. Ahoj, už je. A někdo jsem. Já jsem tvůj Honza. Tak to máte hrací ložnici, protože můžete mít spací, hrací, nebo tam záleží, kolik v té ložnici lidí bydlí, protože... My tam býváme dva. Super. Tak je to partner. Partnerka. Pak je to poloha. Tý ložnice, jestli... Do té ložnice? Jo. Já myslím, že mám být jeden v poloze, jako. A pak jste to právě vy. To je všech 5 P pro ložnici. A teď můžeme... A jak jsem já P? Kopitomec nebo co? P. Právě vy. Partner, máte jako. Místo jo, právě v té ložnici. Jo. No a teďko, máme to mít k severu nebo k jihu, nebo co? Tohle to mě zajímá. Nohy k jihu, nebo... Takhle já to nemám. Ne, to tak není potřeba. Já neřeším, aby, nebo neradím lidem, aby měli čelo po stole otočený na sever a že radost přichází od východu. Takhle já nepracuji. Ne. A teďko světlo, ráno. Uh-huh. Ivanka má ráda, když přichází den. Uh-huh. Já ne. Takhle, my máme zatažený ten závěs tak, že ona je ve tmě, ale na mě jde ten den už. A ona na mě vidí, jak přichází den. Jak vám s tím můžu poradit? No ne, tak to... Tak závěsy zatáhnete dál? To ona řekne, to nezatahuj, teď neuvidíme ráno, až bude přicházet den. Tak třeba si užívá tu chvíli, kdy to na vás užívá, den přichází. No. To užívá, já ležím a ona se dívá a na mě vidí, že přichází den. Protože ty paprsky ozáří Honzu, právě mě. A třeba kvůli partnera. Tomu stává dřív. Aby to viděla. Nebo ona se podívá na mě a řekne to, ale dneska hezky. Dobrý, tak to máme tu postel, takže nemusíte být severy. Pak máme stolky noční. Super. Lampičky. Super. Pak byste ve styku s nějakýma lidma, co tohle nemají? Stává se, že má jenom jeden člověk noční stolek a lampičku. Jenom jeden z těch dvou, jo? Jo, a ten velí, jako když se svítí, jo? Přesně tak. Ne, to my ne, my jsme demokrati, no, tak to my máme. Co ještě tam máme, no? Vidíte na dveře? Vidíme na dveře. Máte čelo postele u zdi? Ano. Tak super, máte něco pověšeného? A proč máme vidět na dveře? Abyste nebyli překvapený, když by přišel někdo jiný. Jako jak jiný? Třeba syn. No tak mu řeknu nazdar, co je? Tak v pořádku. On zase vypadne, no. No tak v pořádku. Stejně chodí takhle. No tak v pořádku. No. A pak brmlá něco o jídle, ale... Tak jako kdybych neviděl na dveře, no tak ho uslyším, no. Tak se vám třeba hůř spí. No dobře, tak ložnici máme dobrou. A máte tam nějaký obraz? Máme tam taky obraz. Jo. A máte tam třeba fotografii se svojí partnerkou? To ne. Proč? Ale ty máme všude. Jo. Protože třeba nejčastěji lidi dělají chybu, když si vystaví děti v ložnici. To nemáme, ne? Děti nedáváme nikam. Si nebudeme kazit bydlení, ale... Co kuchyň? Tam nám to, myslím, drhne. Tam máme nůž. Uh-huh. A kde ho máte? To ne, takovým na ty nože. Uh-huh. Máme tam pult. Uh-huh. Světla. Uh-huh. Máme tam všechno, co je potřeba, jako ty sporáky, dřezy. Co vás to rozesmálo, jo? Co vás na tom rozesmálo? No, že to máte krásný. A kde máte ty nože? Máte je takhle zapíšený? A tam je takový ten špalík, nebo to, proč jdete po nožích, to je nepodstatný. Protože jste to řekl jako první. Máme lednici tam. Já poslouchám každé vaše slovo. No, máme tam lednici, všechno tam máme, všechno. Jo. I digesto, všechno. A s čím by se tam teda potřeboval poradit? S vařením. Ale to jako nevím, jestli já vám poradím. Ne, jestli to není třeba blbě postavený. Že to Ivanku odpuzuje. Jako. To můžeme, že má smutný výhled, tak se jí tam nechce být?
Tak třeba tam v té kuchyni musíte s ní být častěji, když krásně se na vás dívá v ložnici, tak třeba když budete u ní v kuchyni, tak bude ráda vařit. No, ale no, my jsme tam oba v kuchyni spolu, jo. My hledáme. Není úplně dobrý, když je sporák hned vedle dřezu. Nebo to nemáme, vedle... nemáme. Máme tady sporák, tady dřez a máme dřez a sprchu a všechno a sporák moderní to jako... Tak to já bych asi musela vidět naživo, to já vám takhle jako neporadím, kde je ten problém. No, mě tak zajímalo, jestli je tam nějaký motivační prvek pro ženu, co je dobrý udělat, aby to ještě víc pudilo k tomu, aby ještě víc vařila, než vaří. To znamená ta, co nevaří vůbec, že by trochu vařila. To vám asi takhle neporadím. Neporadím. Dobře, obývák. Obývací pokoj. Hmm. Tak tam sedačka. Aby byla správně otočená, abyste zase viděl na dveře. Aby královnou pokoje nebyla televize. Ale královnou, ale vy furt na dveře, hele, to budu jak život mít, jak pes furt čumě do dveří. Jak nějaký čokl z boudy, někdo jde? Aspoň nejste překvapený. Teď se to hnulo, ne, to byl průvan. Aspoň nebudete překvapený, když někdo přijde, že ale se koukáte jedno, na něco. Ale mě to je jedno, jo. Přijde mu, řeknu, nazdar, posaď se. A pak ještě je důležitý, v čem chodíme doma. Doma? Hmm. V županu. Tak to je krásný. No. Protože tady... A máme dva, letní a zimní. A každý svůj? Každý svůj. Takže máte čtyři. Ale ten můj Ivanka vzala a hraje v něm divadlo. Já to nepoznal ani v tom divadle. Ona vzala můj hrál a pak říkala, co si říkal kostým. A říkám, dobrý. A říká ten župan a říkám, jo, to je dobrý nápad. A vůbec jsem si nevšiml, že je můj. A vzala si ten letní nebo ten zimní? Ten zimní. Hm? No, ale tak já dostal náhradní, ale máme zimní a letní a já mám rád župan. Já taky. Z oblečení nejradši župan. Já taky. No, nebaví pak to. To a nejhorší je vázat si kaničky. Jako. U županu? Ne, u bot. A ty boty, co si nemusíte vázat do těch, se zase hrozně to blbě leze, takže já to dělám tak, že nosím boty na kanička a nevážu je. Aha. Svoboda. To je super. Občas si to přišlápnu, tak musíte dávat bacha. Protože si jinak zlomíte nohu v krčku, že? No, ale co ještě teda z těch místností, to jsme probrali. Obývák, kuchyň. Já bych chtěl jednu místnost, záchod. Záchod bych chtěl vědět, Pavel. No. A co byste potřeboval? Co bys potřeboval na hajzi? Mají být ty dveře taky proti... Mě si má koukat ta dveře. A co... Jste si všimla, že lidi nejvíc podceňují, tak když jim děláte ty řešení nebo ty návrhy, co tady se často přehlíží, myslím v Česku. Co se často přehlíží? Hmm. A je to docela důležitý a lidi to nevědí. Do čela stolu si sedá dítě? Jo, hmm. Do čela stolu. Mm-hmm. A pak vlastně i to znamená to... Tam má sedět muž, ne? Správně. Protože potom i to dítě vlastně řídí celou domácnost. Všechno se točí kolem toho dítěte. A nebo... No pozor, a neřekli by vám takový ty korektorky, že jeden den muž, jeden den žena? Jaký korektorky? No ty korektní, jak to všechno má být korektní. To nevím. Já vám jenom říkám, jak to cítím já a jak to vidím já. Jo. A potom další problém, co se děje, když se narodí dítě, tak v ložnici vlastně zůstane matka a dítě a ten muž je odstěhován na gauč, no, tak to do dětského pokoje. No, my jsme odstěhovali to dítě. Změní se tam ten vztah. Jo, aby tam zůstal no v ložnici ten partnerský vztah, muž a žena. No, tohle je strašný, toho jo. Chlapa, jenom jí pořídí dítě a ona ho vystrnadí. Mm-hmm. No a pak si ještě ty lidi dají ty fotky těch dětí do té ložnice, aby ty děti dohlížely na ten milostný život. A pak se diví, že tam není vášeň. To ale mě nenapadlo tohle. Má budeš tam hledět ty fotky a on kouká. No, přesně tak. A je to pakárna, že jo? Přesně tak. Ale vidíte, co jsme tady objevili jenom za ten večer nespravedlnosti suspenzory a ten chlap, tohleto, jak jste řekla, ona má dítě a vypadně a teď už tady bude on a ty si tam vem chrastítko, když tak. A bydlí zvlášť, jo? A to je často. No, je to často. A čím to je? Že ta žena ho odvrhne? Žena přestane být partnerkou, no. Ale jde jenom do role matky.
No a co se s tím dá dělat jako z hlediska toho harmonického prostoru? Že bych jí tam dala třeba překážku? No, že by nemohla jako přestat být partnerkou. Dá se to řešit tak, že ta ložnice právě zůstane partnerská, že tam budou fotky jenom toho páru, že tam bude... Tam se dá dát i něco, aby se tam to dítě nedostalo. Takový malej elektrický pasáček u země. Když je to dítě malý, tak je v pořádku, že tam s těma rodičema bydlí. No tak bude. Jenom v téhle místnosti musí být cítit. Do těch 15 let, ať si tam leží a potom... Přesně tak. Celý části bytu, pak domů... Pak už půjde do svého pokojíčku studentskýho. Ať jsou rodiny 30 let. Ale v ložnici partnerský, muž a žena. No a vy to ale děláte podle toho feng shui. Co? No to zařizování těch harmonických prostředí. Ano. Jo. Ano. Vy jste to nějak studovala, ne? Ano. Kde jste to studovala? Studovala jsem to tady v Čechách a potom jsem se potkala s Marie Diamond, což je taková hodně pro mě guru tady v tom oboru. Marie Diamond. No a to není její normální jméno. To si dává jako, že Diamond a dá se on za diamant taky jako. Olga Bušková! Já vám, dámy a pánové, děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.